Ahoj lidi, tak jsem tady zase já, Bob Sklánovic, a dnešní epizoda se jí bude jmenovat Jak vyrobit vlaštovky. Vidíte to? Tady je můj táta Robert. Dobrý den, já budu pomáhat dneska. Ano, on vám to ukáže, jak bude vyrábět ty vlaštovky. No, budete k tomu potřebovat jenom ten bílej papír a nic jinýho. Ano. Tak jo. Takže ano, jak Bob říká, potřebujete papír. A nejdřív to takhle otočíte na půl. Tak. Dobrý je taky mít stůl. A pak tady vemete takhle tohle to, takhle ten roh. Vemete druhý roh. Stejný. Tak. To zatím takhle, pak to otočíte takhle, ne úplně nakonec, ale skoro, zase zmáčknete, tak to teď to vypadá jako dopis, vezmete to takhle ze strany, otočíte to takhle, vidějí to lidi, Bobe? Jo, vidím. Zase, otočí druhou stranu. Začíná to být těžký. Pak můžete takhle tohle z toho vohnout takhle nahoru. Tak a máte to takhle. A teď poslední krok. Udělat křídla. No to se dělá, že se to teda takhle otočí. A ještě druhou stranu. A máte hotovou vlaštovku. Teď jenom koukněte na mě, takhle poslední krok, která úplně je takhle to takhle pohýbnout. A máte vlaštovku. Tady máme ještě jedny vlaštovky, ale ty jsme už vyráběli asi nějak před týdnem, nebo kdy to bylo. A my si je teď jdeme vyzkoušet taky. Takže budeme mít 3 vlaštovky. No teď jsme nahoře. Tak a my si je teď jdeme vyzkoušet. Tak nejdříve ten tatínkův, jo? Počítáme do 3 všichni, jo? 1, 2, 3. Dobrý, a teď teda ta moje vlaštovka. Uvidíme, jak poletí. Počítáme všichni do 3. 1, 2, 3. A ona si narazila. Tak a teď zkusíme tady tenhle. To je ten, co jsme vyrobili tady teď. Jsme vyrobili, ano. Tak to jsem zvědav. Premiéra. 1, 2. Všichni počítáme do 3. 3. Ten se teda moc nepovedl. A lidi, tak zase příští týden tady ještě můj tatínek.